Štafeta na 4x100 metrů vybojovala krásnou bronzovou medaili na mistrovství Evropy, tak dámy, podělte se s námi o ty bezprostřední pocity po doběhu. Já si myslím, že jsme víc než spokojený a myslím, že po loňském roce si to jako Česká republika určitě zasloužíme. Já taky, to je co tomu dodat, běžel jsme úplně úžasně a jsem nad mým spokojená děkuju holkám, že jsme předvěděli takový úžasný výkon. Já jsem to ráda, že jsme se sešli v takhle skvělé sestavě spolu pod vedením pana trenéra Dejdara, kterému velmi děkujeme za naši přípravu, za všechny tréninky, které s náma protrápil. A myslím si, že jsme byli skvěle připravené a šlo to vidět i na draze a myslím si, že jsme předvedli skvělý výkon. Tak děkujeme za sdělení dojmu a gratulujeme ke skvělému úspěchu. Děkuji.